Já vás všechny moc zdravím. Je tu další večer, je tu další, jak to dopadlo, a dnes je to opět to dvojité, nebo jak to dopadlo na druhou, jak se říkává. My jsme si ten dnešní příběh tak trošku vysnili a my jsme si pozvali Martinu, která přijde úplně v závěru jenom proto, aby nám potvrdila to, co říkal Honza v posledním, jak to dopadlo. Tak vy se podívejte teď ale na příběh z nebezpečných vztahů, protože se to určitě vyplatí, je to takový rodinný příběh plný lásky, nelásky. No zkrátka, nebudu vám nic moc prozrazovat. Dívejte se. Tak začneme u toho vašeho příběhu. Vemte to, z jakého konce chcete. Tak proč jsem tady? Zhruba před 10 lety jsem se seznámil se svojí přítelkyní, Andrejkou Andy, kdy pracuje jako vedoucí ve sklárně. Ona tam tenkrát jela jako mladionka středoškolačka se svojí školou na exkurzi. To je hezký. Pohled dal pohled. A už mě dal úsměv. To mi chcete říct, že jste jí zbalil tam ten krátký sklárny? Spíš ona mě, protože mi dala potají lísteček se svým číslem. Samozřejmě to viděli moji kolegové, začali se mi hned smát. A po nějaké době jsme se začali psát a začali jsme se scházet. Po nějaké době to bylo jak? Zhruba po týdnu. To šlo rychle. Ano. Jestli se nepletu, vy teda jako fyziognomicky hrozně klamete, ale mezi váma dvěma je 11 let rozdíl. Je, mezi námi velký věkový rozdíl, ano. A musím říct, že Andy, tak jak o ní mluvíte, tak je dneska už dospělá žena. To znamená... Ano. Zestali jsme oba dva. Příroda vám přála, teda oběma, jako musím říct, ale to nic nemění na faktu, že vy už ten život máte tak nějak jasně daný a ona by se tomu chtěla asi nějakým způsobem už přiblížit. Ano, a bohužel, nebo myslím si, že teď ten vztah je ve fázi, kdy jsme se zastavili na mrtvém bodě a proto jsem tady. A to je jaký bod? Já bych chtěl, aby, že jsme spolu přes těch 10 let a Andy pořád se mnou nebydlí, což je jeden z problémů a důvodů, a druhý je, že chtěl bych s ní založit rodinu. Mm-hmm. Už se usadit. A usadit se. A to Andy taky nechce. Bohužel ne. Víte, kdybyste mi vyprávěl o vztahu, který trvá rok, dva, možná tři, tak bych se tomu nedivil a začal bych mluvit trošku jinak, než budu mluvit teď. 10 let vztahu je strašně dlouhá doba a mě nevyděsilo to, že nechce mít ještě dítě. Andy, ale mě vyděsilo to, že s váma celou tu dobu nebydlí. Já jsem v začátku na ní samozřejmě nechtěl tlačit, protože byla mladá, chtěl jsem, aby si klidu dokončila školu kvůli jejím rodičům. Aha. Ale vlastně z toho se stalo to, že stále u těch rodičů bydlí, scházím se teda u mě. Mhm. Ale od vás taky odchází zase domů? Ano, přesně tak. A to je divný, ne? Myslím si, že když i dva lidé spolu začnou bydlet, takže i ten stav se někam posune. Taky se ukáže, že jestli spolu vůbec mají bydlet, anebo spolu nemají. Jestli spolu dokážou fungovat. No, Honzo. O mě je známo, že jsem takový rejpálek a nimra. Uh-huh. A trošku jsem tak nějak lovil v těch vodách dřívějších. Ano. Už jenom proto, že jste fakt dospělej chlap. A já jsem si říkal, jak to máte z dřívějška, jestli jste se do Andy tak nějak bezhlavě zamiloval a nepálil mosty. Vy jste měl vztah před ní? Před Andy byl zhruba 4letý vztah. A to skončilo kvůli Andy? To skončilo kvůli Andy. Já jsem se do Andy bezhlavě zamiloval. A i ten vztah předtím už byl ve fázi, kdy jsme už ten vztah nikam dál nepokračoval a do toho vstoupila Andy a já jsem se hned takhle zamiloval. Mm-hmm. A šel jsem tomu naproti. Takže spálil mosty. Šel o dům dál. Šel jsem o dům dál. Litoval jste toho někdy? Ne. Já Andy miluju celým svým srdcem a udělám pro ní cokoliv. Samozřejmě, rád bych tu rodinu založil. Říkáte mi pravdu? Říkám vám pravdu. Já se sem tam někoho tak jako ptám. Já bych vám nelhal. No, já to říkám jenom z toho důvodu taky, že jsou situace, kdy některé hosty požádáme a jdou na detektor lži, což jsme tady neměli už dávno. Vy jste na tom detektoru byl, vy to víte, ano, že jste tam byl. A musím říct, že jste tam nebyl sám, ale to je zatím takový moment překvapení, protože jsme tam poslali ještě jednoho člověka, ale o tom až potom. Dobře. Co, zkazil jsem vám teďka náladu? Nebo ani ne. Nasadil brouka do hlavy? Nebo trošičku malinko, ano.
Jestli máte čistý svědomí. Tak myslím, že ano. Byl jste Andy vždycky věrný? Ano. A ona vám? Věřím, že ano. Andra je tady. Andra přišla, ale chci vám říct jednu důležitou věc. Andra moc nerozumí tomu, proč jste si ji sem pozval. To vám říkám na úplný začátek. No a ten zbytek, to už je potom na osudu. Andy, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Jako dvě hrdličky. Proč tak není doma? I tak by to bylo fajn, kdybyste spolu trávili každý večer doma, mohli se držet za ruce, potom byste... Večery trávíme, že? Ale vždycky když pak k rodičům, nebo maximálně u mě dvakrát, třikrát přespíš v týdnu a... Tak ráno vstávám brzo, že? To já taky. Jenom od nás to mám blíž, než od tamhle. No ale já si myslím, že už jsme v tom stavu tak dlouho, aby jsme spolu začali bydlet. Ten vztah se dál posune a ty víš, že bych s tebou chtěl založit rodinu. Tak jako rodinu určitě, ale časem teď se na to necítím, to podnikání. Se díváte jako na mě, jako kdybyste chytala nějaký stéblo, kterého se budete držet. Na mě se vůbec nedívejte. Tak podnikání, to rozjíždím, tak rodinu jako ještě... A s kým jako to rozjíždíš? Ano, jak jsem ti říkala o tom učiteli, jste vysoké, tak mi s tím pomáhá právě. Aha. Já se divím, že vy to nevíte, protože moje kolegyně se to dozvěděla na první dobrou. Proč jsi mi o tom nikdy neřekla? Jsi nějak extrémně neptal, tak jsem nemyslela, a nebo jste to extrémně nevysvětlovala? Nebo no. Aha. No, ale to není nic na tom, že bych s tou Vorou chtěl mít děti. Tak já bych si tě vzít jednoho dne. Určitě taky, ale... Na začátku si myslí byl, že na mě nebudeš tlačit, tak... No, ale čekal jsem na tebe několik let. Víš, že tě miluju, že tě mám rád. Tak já tě taky miluju, taky tě mám ráda, chci s tebou být, ale prostě dávám tomu ten čas, až se mi... Andrejko, já se omlouvám, ale já do toho trošku vstoupím. 10 let? No tak je to trošku hodně, ale... To je, na můj vkus je to příliš, promiňte. Já teďka ale mluvím o svém vkusu. Samozřejmě já nemám nic proti tomu, když spolu lidi žijí a nevezmou se, žijou spolu napří knížku. Já nemám nic proti tomu, když spolu lidi dlouho chodí a teprve potom si řeknou, zkusíme to spolu, ale 10 let a vy se pořád jenom potkáváte, navštěvujete. Já budu upřímně, mně to jenom připadá trošku divný. To je celý. Necítím se na to ještě, aby jako, že jste mladá. No. Máte to hodně před sebou. Právě. Můžu být teda já ten nezdvořilý, když už teda ten druhý Honza je zdvořilý. Uvažujete o rodině, o dětech? Ale teď jako přímo, teď se mi dívejte do těch očí, jako kdybyste se chytala. Časem, to... časem určitě. Co to je časem? Já nejsem on, já se ptám rovnou. Co to je časem? Ve 30 až prostě třeba? Budeme mít to zázemí. Ale vy máte zázemí? A tak já rozjíždím to podnikání a nevím, jak se mi bude dařit. A myslíš si, že když bydlíš u rodičů, že to zázemí budeš mít lepší nebo horší než u mě? Tak jsou mi takovou tou oporou, neříkám, že ty ne, ale... Ty jsi pro ně vším? Ty pro mě taky. A to baví se jenom navštěvovat? Tak... Jak kdy? Že někdy je to lepší, když prostě přijedu domů a sedneme si s mámou, dáme si skleničku vína prostě a... Vždyť může máma tvoje nebo rodiče jezdit k nám, vždyť já s tím nemám žádný problém. Tak to můžu, ale... Ale? Ale je mi prostě líp tam. Proč? Narodila jsem se tam, jsem tam od malička. Já se ptám proč. Promiňte, není vám 15, není 20. Proč? Proč je vám tam líp? Člověk to musí mít nějak v té hlavě srovnaný. Tak necítím se ještě na to, abych prostě bydlela s Honzou a... Jako proč ne? Jako přece když toho člověka milujete a když si píšete SMSky, voláte si, navštěvujete se, podnikáte spolu prostě dovolený a spoustu takových věcí. Spolu žijete, akorát s jedním malým rozdílem, že spolu nebydlíte. A nějak spolu neplánujete budoucnost, teda respektive vy s Honzou moc neplánujete budoucnost. Odpusťte mi tady tu otázku, vyspíte s tím svým panem učitelem? Ne. Ani nehodláte s ním spát? Já se ptám. Já miluju Honzu a v životě bych ho nepodvedla. No, tak se potom ptám, proč? Proč se cítíte doma líp a proč nechcete bydlet s Honzou? Tak mám Podotýkám po 10 letech. Po 10 letech.
Nevím, je to... Co ti na tom vadí, že bychom spolu bydleli nebo byli každý den? Tak bojím se, že by třeba přišla i ta ponorka, že prostě bychom spolu byli pořád a přestalo by nás to bavit. Ale opravdu dlouho, jsme spolu 10 let. Ale přece jenom tam máme takový to rozmezí, kdy já prostě jedu domů a jsem u našich a ty si můžeš zajít s kamarádama prostě. To ano, ale když spolu žijeme nebo chodíme spolu, tak ten vztah by se měl nějak vyvíjet a teď mám pocit, že se zastavil a že když s tebou chci plánovat rodinu, že k tomu snad možná nikdy nedojde. Tak... No? Můžeme to nějak zkusit třeba, Proč to říkáte? Protože jste teď tady ve studiu? Budete to říkat za hodinu? Nevím, no. Co ti nechce, viď? No moc ne. Proč? Aspoň jste upřímná, no. Jestli se nepletu, vy vlastně nemáte ani společnou kasu, vy spolu nefungujete jako pár, vy nepřispíváte něčím. Vy když někam jdete, tak vy všechno platíte. Ano. Dokážete si představit, že se budete podílet na chodu domácnosti, že budete prát, žehlit, vařit, že budete taky dávat část svýho výdělku třeba na nájem nebo... Tak dokážu si to představit, ale momentálně na to nejsou ani ty finanční dispozice. Když to teďkon rozjíždím, tak všechny peníze dávám do toho a... No dobře. Honzo. Přiznám se, že někdy mám výčitky k některým lidem, kteří tady sedí dneska vůči vám, protože mě zabijete. Mm-hmm. Protože my jsme pozvali jednoho hosta. Jednoho hosta, kterého jste si nepozval. Mm-hmm. Asi jste tady toho hosta ani nepředpokládal, že by mohl být. Přesto všechno je tady. Martina. Je to ta vaše první láska? Mm-hmm. Je. Ta velká láska? Mm-hmm. Martino, prosím. Dnešní Jak to dopadlo je v plném proudu a jak už jsem říkal na začátku, čeká vás hned to dvojité. Takže když s námi vydržíte až do konce, uvidíte to, co nám přišel říct do Jak to dopadlo Honza. A potom se dozvíte, co bylo dál. Dobrý večer. Posaďte se. Já jsem hrozně rád, že jste přišla. Já vím, že tady sebou máte pejska. Když za váma přijde, tak si ho klidně tady nechejte. Tam se to tak občas stane, že tady hlídáme děti nebo pejsky a váš pejsek je závislák. Že jo, Karlíku? Tak, ten tam někde sedí, leží. Ano, já jsem ho nechala nakonec v zákulisí, protože se tam zkamarádil a on tam dobře. Super, tak to je dobře. Za což děkuji. Možná začne štěkat za chviličku, ale uvidíme, to nevadí. No, nejsme tady skrz pejska, jsme tady skrze vás před 10 lety. Nebo vlastně před 14, když to řeknu úplně přesně. To začala vaše love story s Honzou. Mm-hmm. Já jsem tady slyšel, že pak už jste si nerozuměli a tak dále, rozešli jste se a byla jste vlastně postavena před hotovou věc, protože se našel spouštěč konce vašeho vztahu a to je tady Andy. Je to pravda? Je to pravda a ale musím i říct, že je pravda taky to, že náš vztah byl takový už až rutinní, řekla bych. A když jsem potom zpětně nad tím přemýšlela, tak jsem se na tom velkou měrou podílela. Takže v podstatě... Vy jste Honzu nemilovala už potom? Já jsem Honzu milovala, ale tím, že jsem to tak nechávala nějak všechno plynout, v podstatě jsem se nějak nepřičinila o to, aby ten vztah nějak rostl, nějak se vyvíjel. Takže jsem to taky tak nějak asi i v něm zabila potom. A... Pohřbila jste lásku. A díky tomu jsem mu vlastně potom i odpustila rychleji asi a zůstali jsme v podstatě kamarádi, dalo by se říct. Kteří se teď ale v poslední době moc nevídají? Ne. Nevídáme se dlouhou dobu. Nějakou dobu jsme se už neviděli. No. A jsme v kontaktu v takových těch... sociálních sítích. Ano.
No. Takže vlastně to, že máte dva syny, to, že jste vdaná, to všechno Honza ví, to není, to vím. Není přes, vůbec přes, žádný. Přes fotky to vím. Jasně. Jste šťastná? Já jsem moc šťastná. Šťastně vdaná? Mm-hmm. Jaký je váš muž? Můj muž je samozřejmě jedinečný. No ptám se. Tak je to otec vašich dětí, jo? Takže tak. Jirka je velice inteligentní, schopný muž. Hlavně je to výborný táta. Je to průvodce, takže má obrovský přehled. Mm-hmm. O všem možném. Asi jediná malinká ta nevýhoda je, že je docela dost často pryč. Mm-hmm. A hlavně vlastně v začátku našeho vztahu bývalo hodně pryč, ale potom samozřejmě s dětmi už se to všechno zlepšilo. Vznikla priorita pro něj. Vznikla priorita. To je bezvadný, mm-hmm. když si člověk uvědomí, když přijdou děti a přijde zodpovědnost, tak je to fajn. Mm-hmm. Jak jsem říkal, že vás budu trápit, že mě budete místy nenávidět, ale není vám to líto, že vlastně to, co chcete teďka všechno od života, tak vaše bývalá má? Já teď přemýšlím nad tím, proč my jsme teda tenkrát nemohli mít děti. A vím, že děti teď máš, tak jako čem byla chyba teda? No, tak já si teda hlavně myslím, že to není jako chyba na mé straně jenom. A že jsme se na tom podělali oba a že... Jako, že jste byli mladí, nebo? Že jsme byli mladí, přesně tak. Ale oba dva jsme ty děti chtěli? No, ale já si myslím, že k tomu musíš tak nějak si dospět a dozrát k tomu času, kdy přesně si řekneš, teď jsem připravený nebo připravená, teď vím, že teď to chci. Mhm. A jde to. A vytvořit k tomu i nějaké podmínky, ale... My jsme nebyli oba nějak... A tak tenkrát jsme oba dva začínali pracovat, ale tenkrát se tě měl rád, to víš? A snesl bych ti jaký tenkrát modrý z nebe, ale tu rodinu no, jsem chtěl. No já jsem měla ráda tebe. Já vím, že jste rodinu chtěl, vy jste to nakonec popisoval, proto tady Martina dneska je. A mě právě zaráželo, vy jste tenkrát chtěla taky děti a nakonec teda vám se to podařilo být s jiným mužem, ale vám se to nepodařilo a vy jste tady teďka takový středobod. Kvůli vám vlastně Honza opustil svoji bývalou partnerku. Dobře, ten vztah vyčpěl, nefungoval. Já teda upřímně, jestli můžu, tak Honzo, fakt jako nechápu vlastně, co tady řešíš. Co tady řeší Honza? Mm. Honza, to vám můžu říct úplně primárně, proč tady řeším je? Řeším to, že spolu teď nemůžeme, nebo že se mnou Andy nechce žít a tak. Že se mnou nechce ale mít rodinu, nebo nechce se mnou založit rodinu. Andreo, slovo chci žít znamená chci žít, ale vy se spolu potkáváte, vy spolu chodíte, 10 let spolu chodíte. Já jenom říkám, já nemám vůbec nic proti tomu, když to ale chtějí oba. A logicky tady Honza dneska sedí proto a vy taky, že po 10 letech prostě už ho to mrzí, trápí a chtěl by něco víc. Chápete to? Ale jsme spolu bydlet. On nechce, abyste zítra otěhotněla. Byť děti chce. Ale jedno je fakt, a to je, Martino, jenom na vás, prostě podstata toho, že jste tady vy, to byl náš výmysl na druhé straně. Vás si tady Honza vůbec nepřál. Byli na seznamu jiní, ale není to ve zlým. A na druhé straně opravdu ten středobod toho vesmíru tady dnes momentálně je Andy, protože za 10 let se to neposunulo nikam. A když bych vám dal jako ženě otázku, vás by bavil takový život, kdyby 10 let s váma chtěl chlap jenom chodit a potkávat se? Nebavil. Tak já jsem hlavně úplně jiná, takže tak. Určitě ne. No, nicméně, než přijde poslední z hostů, tak musím říct jednu věc, že všichni tři, tak jak tady sedíte, tak jste podstoupili detektor lži. To nakonec víte. Mm-hmm. A ty výsledky tady mám a je zajímavý vás trošku poslouchat. A my jsme pozvali vašeho muže. Mm-hmm. Což víte, ten vám to asi řekl, že jo? On vás sem vezl dokonce. Což je hodně zajímavý, ale k tomu se dostanu. Tak Jirko, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se, prosím. Jaký jste řidič? Profi.
Já jsem si jenom potřeboval rýpnout, když jste sem vezl svoji ženu a přitom jste věděl, že sem jdete taky, takže se dá říct, že jste ji doprovázel. Vy jste řekl v zákulisí takovou jednu zajímavou snužku informací, že sem vezete svoji ženu, která přijala pozvání, protože jede domluvit Honzovi, aby se k tomu životu už konečně postavil jako chlap. Tak nějak mě překvapila její snaha se do toho montovat po těch letech. Vím, že spolu kdysi jako měli vztah. To už je dávno. To dávno, ale neměl jsem proti tomu nic. Jasně. Měl jsem ani tak jakoby cestu vlastně podobnou, takže jsem využil to, že jsem jí mohl pomoct. A my jsme vás pak využili k tomu, že jste tady. To je druhá věc, ale mi to nevadí. Milujete svoji ženu? No, tak v každém případě. Milujete svýho muže, Martinu? Rozhodně, naplno. To je dobře. Vy jste věděl, proč skončilo to jejich vztahový přátelství s Honzou? Že si on tenkrát našel jinou, respektive, že ho zbalila jiná? Tak my jsme se o tom povídali s Marťou, jak jsme spolu začínali tenkrát chodit. Jak jsme se jak jste neměl ten čas pořád? Tenkrát byl s časem blbý, pravda, já jsem byl pořád někde ve světě nebo takhle. Ale dozvěděl jsem se, že měla ten vztah 4 roky s Honzou a že nějak tomu nedávala energii, že to nějak neviděla dál. No, nicméně aspoň někde to funguje. Vy máte 2 kluky, to jsem říkal. Jeden má 8 a jeden má 6. 6, 2 roky od sebe, takže to je docela fajn. Jednou budou jezdit po světě tak jako táta. Tak já je k tomu vedu, kde už to jako zvládnou, tak jdeme třeba. Hmm. A mám radost z toho, že můžu realizovat jako sebe i v nich, anebo ukázat jim to, co můžou dělat do ní. Jasně. No, tak a já bych rád věděl, jak to v tom životě všechno chodí mezi lidma, jak vlastně fungují, jak si říkají pravdu, jak si neříkají pravdu. A já si myslím, že dneska tady dojde ještě k různým situacím vysvětlování, že Andy. Mě pořád vrtá v hlavě ten váš pan profesor z té vejšky. Tak já, když jsem tam nastoupila, tak on mi pomáhal se vším, protože jsem tak rychle nepochytila to učivo. Jakože vás doučoval? Mě doučoval, přesně tak. Doučoval tak, jak to říkáte, nebo tak, jak? Normálně doučoval školní látku. Dobře. A to je jako Honzo věříš? No věří mi to, že si mi důvěřujeme. Já myslím, že není důvod nevěřit. No ale mě by zajímalo, jak došlo potom k takové té synchronizaci vašich plánů a jeho plánů, že budete společně podnikat. To je neobvyklé. No, já jsem se o tom před ním zmínila, že bych jako ráda si založila ten svůj masérský salonek. A on mi řekl, fajn, hele, jestli chceš, měl jsem stejný plány. Můžeme to nějak skloubit, pomůžu ti s tím. Takže budete mít společnou firmu se svým bývalým profesorem. Dá se to tak říct. Mm-hmm. Karlosek jde na návštěvu. Karlosku. Tak. Kamarád už ho opustil. Klidně si ho tady nechejte. Tak máme doma 3 takový, takže. Můžete si ho dát klidně i na sedačku, nám to nevadí. Můžete, klidně. Tak, máme tady zpestření. Já jsem říkal, že dneska tady o zpestření nebe nouze. Tak, ale já mám trošku s tím vším, co se tady pojmenovává, problém, ale problém i v tom smyslu toho detektoru lži. Já se jenom omlouvám, že jsme vám to předem neřekli a vy jste to asi slyšel v zákulisí. Všichni, včetně vaší ženy, podstoupili detektor lži, protože já jsem v tom měl malinko guláš, mý kolegové v tom měli guláš a já se teď začnu ptát. Já bych si mohl nechat ten detektor lži podat v obálce, tak jak je to standardní. Já jsem zjistil, že to nepotřebuju, protože jsem si na první dobrou zapamatoval všechny ty podstatné věci, které tam jsou. My, když jsme se vás, Honzo, ptali, jestli milujete Andreu, tak vy jste říkal, že jo, a ten detektor lži úplně souhlasil. Když jsme se zeptali vás, jestli milujete Honzu, tak ku podivu tam to je taky takový, jako že ho milujete. Miluju. Je pro mě vším. To pro mě bylo právě ohromný překvapení, protože já se přiznám, že jsem vám nevěřil. Proto jsem vás teďka chtěl tak nějak nachytat ještě s tím panem profesorem, ale nenachytal. Takže vám to budu věřit.
Pak jsme se vás ptali, jestli toužíte po dětech a vy jste říkal, že ano, tak ty děti samozřejmě jsou. A my jsme se ptali, Andreo, vás, jestli toužíte po dětech a tam mě to zklamalo, protože detektor lži to vyhodnotil tak, že netoužíte po dětech. Jako ale vůbec netoužíte po dětech. Co se tam myslíš vážně? Ale tak já bych... Nevím, no, co ti na to mám říct. No pravdu. Prostě... Pravdu. Ty víš, že na ty děti moc nejsem. To mi to říkáš po 10 letech našeho vztahu? A když jsi to viděl ze začátku a tak... Tak ze začátku jsi byla ještě mladá na škole, na střední. Žádný děti jsem tenkrát ani, jsme se ani o tom nebavili. Tak ještě by hodně bylo 16. No a teď je 26, proč mi to neřekla před 5 lety, před, po škole, proč mi to neřekla po maturitě? Po škole jsem měla jiný starosti, než plánovat s tebou děti. Promiňte, já do toho malinko vstoupím. My jsme to nenechali jenom tak, ale moje kolegyně se spojila s vaší maminkou. A vaše maminka říkala, že se necítíte na to vůbec s Honzou kdy bydlet, byť ho máte ráda, protože jste nepoznala jinýho muže. Imponuje vám to, že vydělá dost peněz, že se za ním otáčejí holky, ale že nechcete žehlit, prát, vařit a máte představu o tom, že jednou, až budete někdy s nějakým mužem bydlet, tak budete mít nějakou hospodyni, která se bude starat o domácnost. A... No já jsem na to uklízení nikdy moc nebyla. Takže mi máš jako jenom pro zábavu, aby si kamarádka říkala, že máš starýho fotra nebo fáprdu. Nebo... V životě bych ti tohle to jako neřekla. Co se tady dozvídám, jako co to je? Ty víš, Honzo, ale... to není asi úplně všechno, to, co se dozvíte. To ještě bude horší? Nevím, jestli horší. Bude to jiné. Martino? Na mě se nedívej. A kam se mám dívat jinam? Já se omlouvám, ale když jsme vám na detektoru lži položili pár otázek, tak řekněme, že ty otázky byly takový jako... normální, jestli milujete svýho muže, vy jste říkala, že ano. Detektor lži to vyhodnotili jako pravdu. Ptali jsme se vás na to, jestli jste si obrala z lásky, vy jste říkala, že ano, a detektor lži to vyhodnotil jako pravdu. Ale taky jsme se vás zeptali na to, jestli děti jsou vašeho muže a tam mám malinko problém. Tak to asi je nějaký omyl. Myslím si, že není. Není to tak, že starší syn není Jirky, ale je Honzu. Nemyslíš, jakože Filip? To nemyslíš vážně. Co? Vysvětli to. To by mě zajímalo, jak to frajerko vysvětlíš teďka. Tak za prvé, já nevím, od kdy si my dvě tykáme. A za druhé, jako nevím, jestli tohle je úplně správný prostor, tady tyhle ty věci takhle tady pitvat. Já se zeptám, moment, jestli dovolíte, já se omlouvám, ale kolegové vám říkali, že tady je to opravdě a já mám jednu nesrovnalost. Vy jste se rozešli před 10 lety. A Filip má 8. Položím jednu zásadní otázku Honzo vám. Mně to počtově nesedí jako. Vy jste něco měl se svojí bývalou partnerkou poté, co jste se rozešli a už jste chodil s Andy? Tak asi čistě matematicky, že? To jako si mi chtěl říct kdy, že jako miláčku, vyspal jsem se se svojí bejvalkou, upíchl jsem si s ní děcko. Ale zlato to bylo... To ještě neříkej bylo, mi zlato. To bylo ještě... To bylo na začátku našeho vztahu a my jsme se tenkrát potkali někde. Já jsem to úplně vymazal z hlavy. Já víš, že celý život teď žiju pro tebe. Mhm. Celým srdcem. A předtím, když jsi jí vlezl do postele, tak to jsi žil pro koho? Já jsem to zlatíčko úplně vypustil z hlavy tady to, já jsem... Teď víš, že jsem tady jenom pro tebe. Já jsem asi ráda, že spolu jako nebydlíme. Po tady tom, co jsem se dozvěděla, tak... A ty jako, proč to neřekla svému manželovi?
Protože na rozdíl, nevím, od tebe, na rozdíl od tebe jsem na určité věci už vyspělejší a nechtěla jsem nikomu nabourávat vztah. A jak to teď jako chceš řešit tady tu situaci? A nechtěla jsem nikoho trápit. Ale já to lípa stejně jako nikomu nedám, když já jsem ho vychoval od miminka. Já vím. Já vím, že jo, ale... Jak k tomu teď všichni přijdeme? Já to nerozumím tomu. Ty máš to dítě, co jsi chtěl. Prosím. A proč se dozvídám až teď? Protože teď jsme teď tady. Teď co? Teď jsme tady rodina? Protože teď nebo? Jsme tady. Ne, protože teď jsme tady. A protože jsi to teď dověděl, ale neměl jsi to dovědět vůbec nikdy. A nikdo. Já se za to, Martino, omlouvám, ale já jsem to schovával za detektor lži, ale vy jste se tak nějak prořekla sama před mou kolegyní. Protože vy jste zalavírovala mezi Jirkou a Honzou a řekla jste, že otcem Filipa je Honza. Toho jsme se chytili. Jako ty k němu furt ještě něco cítíš po takové době, nebo... Já nevím. Proč se to dozvídám až teď? Přátelé, já si myslím, že jsou některé věci, které jsme tady dneska nastavili. Co se stane? Co teď bude? To už si musíte já říct mezi sebou. No teď no, se breč. No teď se rozbreč. Aspoň Karlík spí. První, jak to dopadlo, je ve svém finále. A teď nás čeká návštěva Honzy. Ale zůstaňte s námi až do konce, protože ještě potom nás čeká finále s Martinou. Tak jsem zvědavý, jak to rozuzlujem. To znamená, když vezmu vás jako jedince a vaši přítelkyni, Andreu, tak jak to dopadlo s Andreou, protože ta se tvářila v tom studiu tak nějak divně. Tak v podstatě po ukončení pořadu Andrea z našeho stavu vycouvala. Takže neunesla tíhu neunesla tíhu zodpovědnosti ani vlastně mých přání. S Andreou jsme se rozešli. Paradoxně jsem se začal scházet s mojí milou ex-přítelkyní Martinou, mojí současnou přítelkyní. Po tolika letech. Jestli to dobře počítám, vy jste spolu chodili čtyři roky, ale před 10 lety. Po tolika letech. Pojelo nás hlavně to, že snímám naše dítě, moje dítě. Chápu to. Začali jsme se scházet a nyní spolu vychováváme 2 kluky. To až takhle? Až takhle. Počkejte, ale tak já to musím teda rozšifrovat malinko. Andrea, vaše přítelkyně, se kterou jste byl 10 let, je minulostí. Vaše ano. Bývalá přítelkyně vlastně je pro vás současnost. Ano. Návrat po 10 letech. No ano. Dobře, já si to dávám do hlavy. A její manžel, Jirka? Ještě jsou bohužel ve fázi manželství. Rozvod se teprve plánuje, nicméně... Oba dva se snažíme být zodpovědní otcové, tátové. A on už tu roli asi přijmul. Martina se chce rozvést, Jirka stále ne. Ale myslím si, že spolu tu budoucnost zvládneme a budeme my opět manželé. Teď mi řeknete, jako vy chlapi. Jako, vy jste mu vlastně vstoupil jako do života úplně neplánoval. Všechno jsem mu v podstatě sebral. Nicméně s Martinou jsme se o tom několikrát bavili a ta láska tam mezi náma pořád je. A jak už jsem říkal, to dítě nás spojilo a chceme být fungující rodina. Tam byl vlastně takový náznak, jako že Martina, když jste projevil zájem o malýho Filipa, to je váš syn, ano. Tak vlastně Martina tam něco naznačila v tom smyslu, že kdybyste chtěl i jí, tak by se tomu vlastně nebránila. Ano. To byl takový ten jasný náznak. Já si myslím, že teda pro Jirku to muselo být úplně příšerný. Asi se nedovedu představit, jak se tenkrát cítil. Nicméně to vzal to jako chlap. Na druhé straně to manželství asi úplně teda nefungovalo, asi když nebylo, Martina... Nebylo to tolik funkční, jak o tom mluvili tenkrát ve studiu oba dva. Ale jak jsem říkal, s Martinou se teď milujeme, máme 2 děti a plánujeme společnou budoucnost. Kamarádi, přátelé, milí diváci, stále sledujete dnešní, jak to dopadlo, ale teď už je to opravdu ta definitivní tečka. Přichází Martina. Dnešní, jak to dopadlo, má svoje finále a je tady s námi pachatelka, která se vrací na místo činu, Martina. Dneska se usmíváte a to je hezký, to je dobrý zase den. Hrozně hezký, dobrý den. Martino, my jsme si vás pozvali dneska, musím říct, tak trošku takticky, protože v posledním, jak to dopadlo, jsme měli Honzu a Honza říkal, že se ke své ex-přítelkyni vrátil. Je to tak? Takže je to fakt pravda? Je to pravda. Nelhal. Nelhal. Tak teďka mi napřed řekněte ty vaše pochody, ta hlava, jako jak to zapracovala, tak jestli se nepletu, vy jste byla ale vdaná. Já jsem byla vdaná,
za úžasného muže, ale když bych to měla říct popravdě, tak... Jenom pravdu. Tak pořád samozřejmě k Honzovi jsem cítila... Přečerená, tak no, ano, no, tak... No, zkrátka to srdce tak nějak jako neošidíte. Jasně, no, pořád jsem mu patřila. Pořád jsem mu patřila a i když, jak říkám, Tomáš byl úžasný, tak Honza je Honza. Takže rozvod, ten je proto, že to Tomáš pochopil a věděl, že prostě s váma stejně nic nenadělá, protože prostě patříte jinému. Návrat k Honzovi, ale navíc teda musím říct dva kluci do toho, jak Honza funguje teď, jak to celý funguje teď. No, já musím říct, že sama nad tím žasnu kolikrát a že nám ten vlastně rozchod tehdy s Honzou tak nějak úžasně prospěl. Jakože fakt? Já, víte co, já to beru jenom tak, že já zase říkám, že nejsem ten, který se dvakrát vrací do stejné řeky, jak se to říkává, jo? Že to prostě nemá smysl a vy mi tady vlastně říkáte, že zase na druhé straně, ano, což jako chápu, že někdo to tak prostě má, je spousta takových lidí, takže vy toho nelitujete. Já toho nelituju. Naopak, já musím říct, že jsem teďka opravdu šťastná. Pro mě to je jakési osvobození. Mm-hmm. A protože když několik let vlastně milujete někoho jiného, ale jste s někým, s kým chcete být, protože víte, že to je dobrý člověk a nechce tomu ublížit a tak, ale jak říkám, no, srdce neošidíte a tak pro mě to bylo osvobození a musím říct, že Honza je skvělej teďka. Zachoval se bezvadně. Vlastně jeden z kluků je Tomův. Není jeho, ale přesto nedělá žádný rozdíly. Fakt, jako, že to funguje až takhle. Kluci ho mají rádi. Je to samozřejmě, nedá se to všechno během tak krátké doby nemůžu říct, že všechno klape úplně na 100%. Ale já si myslím, že to tak jako ani nebude. Na druhé straně zase, když to vezmu do důsledku, asi Tomáš se chce vídat taky se svým klukem. Přesně možná tak. Teda i s tím, kterého nějakou část života vychovával, to znamená Honzového syna. Pak už je to asi o dohodě dospělých, aby to všechno nějakým způsobem fungovalo. Martino, když vás tady mám, tak ještě jedna taková všetečná věc. Co byste popřála vašemu bývalému manželovi, tedy Tomášovi, do budoucna? Já bych mu popřála, aby našel lepší ženu. Jsem čekal, co z vás dostane. A aby našel tu správnou, aby se to setkalo. Tak, jak u mě, u Honzy a aby se měl dobře. To je hezký. Já si myslím, že důležitý je, že když si lidi některé věci vysvětlí, když je pochopí a když zůstanou přáteli. To je asi to nejdůležitější. Já vám přeju hodně štěstí. Pozdravujte Honzu. Děkuju moc. Řekněte, že se mu malinko omlouvám, že jsem si myslel, že si malinko vymýšlí, ale nakonec jste to potvrdila, jak to ve skutečnosti je. Přátelé, Děkuji. To bylo dnešní, jak to dopadlo. Mějte se moc hezky.